Nazdar na lidi, jsou tady další komiksový bubliny a dneska se podíváme na 43. díl DC komiksového kompletu a bude to Batman, podivná zjevení. Je to první komiksový komplet, který dává přednost kreslíři před scénaristou a je to Batman, který ho kreslil Marshall Rogers. Co jsem tak jako koukal na netu, tak dost lidí hrozně prskalo, že DC komplet poprvé sáhl po retro. Tady je Batman ze 70. let. A byly tam takový komentáři jako Ježíš Maria, retro, to si nebudu kupovat, nechci starýho Batmana, nedávejte nám takový sračky. Prosím vás, tohleto je naprosto zásadní batmanovský komiks. Mezi batfanoušky je celkově považovaný za jeden jako z nejlepších batmanovských ranů kreslíře a scénaristy. Teďka mluvím o jako několika sešitech, který kreslil Rogers a psal Steve Englehart. Je to Batman, který dal té postavě jakový základy té temnoty, na kterých do dneška staví. Jako nebyl jediný, samozřejmě předtím to dělal ještě Adams s O'Neillem. A je to Batman, kterým se inspiroval, že jo, první hraný film od Tima Burtona. Je to prostě komiks, který má spoustu nej, revitalizoval nějaký postavy z letatýho věku a dostanu se k tomu. Problém právě je, že abyste tady tohoto Batmana docenili, aby když si ho budete číst, tak jste jako tak jako vám zářeli očička nad tím, co tam je strašně super, tak si myslím, že musíte o té postavě něco trošku vědět a musíte mít načtený do toho starého Batmana a pak vám prostě hromada v tom věcí, co tady jsou, přijdou jako fakt naprosto úžasný. A druhou stranu, pokud jste řekněme komiksový nováčci, pokud třeba máte načtenýho Snydera, kupujete si ty moderní Batmany z nové 52, ticho a tak, tak asi věřím, že budete docela zklamaní, protože ten temný Batman, který byl tady jako revoluční a úžasný, tak dneska už je naprostý standard. A přece jenom jako i když Rogers kreslí skvěle, tak se nemůže úplně rovnat, že jo, tomu současnému modernímu střihu komiksu, ale k tomu se dostanu. Vysvětlím, proč je to teda tak strašně důležitý Batman. Že jo, Batman, když vznikl, tak takový ten první rok, kdy vycházel, se formoval. Batman teďka naštvu spoustu DCčkářů, ale vznikl jako kopie. Vznikl jako naprosto neoriginální postava, která vykrádala palpový hrdiny typu Zorro nebo Shadow. A postupně, jako během těch prvních příběhů, ho ti tvůrci tak jako formovali a vymýšleli mu různý protivníky, vymýšleli, co ta postava vlastně bude dělat. A pak se to všechno zlomilo, když na scénu vstoupil Robin a Batman tady z té temnoty, kdy třeba jako zabíjel a byly to právě takový ty palpový příběhy, se posunul víc do takové té dětštější roviny. Teď mě tady za okny furt hučí nějaký bedletadlo, tak snad mě bude slyšet. Takže Batman prostě jel na vlně temnoty, potom začal být takový dětštější, že jo, protože děti chtěli Robina a potom přišla druhá světová válka a po ní úpadek superhrdinů. Batman se začal stávat víc a víc jako dětštějším hrdinou, začal pobíhat po slunečním Gothamu, začal pomáhat policajtům, hasičům a potom, že jo, vznikl Comic Code Authority, komiksová cenzura a s Batmanem to šlo úplně do kytek, jo. Vznikly tady z toho takový ty podivný příběhy, z kterých si dneska dělá internet legraci, jakého je duhovej Batman a Batgin a Batdítě a takový ty bizary, který pak jako vzal Grant Morrison a hodil je do svýho ranu. Koncem 60. let se právě v DCčku objevuje nová generace autorů, který na těch postavách jako by vyrůstali, měli k ním vztah, byli to fanoušci komiksů a chtěli je psát tak, aby se je sami užili. Jo? Chtěli to částečně psát pro sebe a právě u toho Batmana to znamenalo návrat zpátky do temnoty, návrat do stínu, udělat z něho zase toho temného detektiva a temného rytíře, kterým už dlouho nebyl. Jako první to byl scénarista Danny O'Neill, kterým hodně sekundoval kreslíř Neil Adams. Tím na scénu přinesli nový záporáky a začali si hodně pohrávat s takovou tu marvelovskou metodou, že těm hrdinům dají nějakou slabost a Batmanovi dali tak trošku tu posedlost, jo? Že on musí být tím Batmanem. Stejně tak jako by posedlí byli ti jeho padouši, už to nebyli prostě jenom hahahihi, trapní záporáci v barevných kostýmech, kdy chce Joker napálit Batmana a Riddler mu dát nějakou jako zapeklitou hádanku, ale už jim taky začali jako diagnostikovat nějaký psychický poruchy, že jo, krásně to třeba šlo vidět na Two-Faceovi a místo toho, že Batman zabíral do vězení, zabíral do Arkhamu. Tak tohle byla taková jako první velká revoluce v Batmanovi a později na ní navázal Steve Englehart se svým ranem, který vyloženě se odkazuje na ten zlatý věk.
Teďka už mluvím konečně o téhle té knížce. Jo. Engelhardt je tady hodně zastoupený, který navazuje na ten zlatý věk. Bere si postavy, které byly naprosto zapomenutý, třeba profesora Huga Strange, a dělá z něho jakoby hrozbu, dělá z něho jako solidního záporáka, který dokáže Batmanovi zatopit. Dál třeba předělává Deadshota a v tom komiksu je hromada scén, který má tak jako pomrkává na tu Batmanovu minulost. Takhle, tenhle ten komiks je rozdělený na tři části, já se to s dovolením otevřu, protože si úplně nepamatuju ty jména. Otvírá to jeden sešit od Boba Rozakise, což je Detective Comics 468. A tam je upřímně nechápu, proč to tady vyšlo, protože ten je naprosto příčerný. Já mám podezření, že ho semka editor DC kompletu dal proto, abyste viděli, jak trapnej Batman byl v té době a aby víc vynikl pak ten Engelhardtův run. Že tohle je komiks, kde máme Batmana z Justice League, který tak jako pobíhají zmateně po městě a snaží se zastavit záporáka, který má tu schopnost, že dokáže jakýkoliv jejich útok obrátit proti ním, takže je vlastně neporazitelný a je strašně OP. Samozřejmě Batman musí vymyslet způsob, jak ho porazit a je to neskutečně debilní. A sice to kreslí jako ten Marshall Rogers, ale jde tady strašně krásně vidět, co jako, jak toho kreslí, to ovlivňuje scénář a kolory. Tady tenhle ten příběh má jasný barvičky, je světlej, ten Batman je tam takový sluníčkovej. A pak kouknete na další sešity a tam je ta gotická temnota, chrleče, Batman s majestátním pláštěm, jestli říkáte, wow, tohle vypadá skvěle, vůbec byste neřekli, že to kreslil ten stejný člověk. Jo, coloring dělá fakt strašně hodně. Potom teda následují sešity 471 až 476, což je skoro celý run Engelharta, chybí tady bohužel ty čísla 69 až 70, což mě trošku naštvalo, protože bych rád měl Engelharta komplet, protože on je fakt pro toho Batmana strašně zásadní. Ty ale kreslil Walter Simonson, takže tady nejsou. Je tady až ta část s tím Rogersem a jsou skvělý. Jako ty scénáře jsou takový jako klasický detektivky, většinou to jsou kratší příběhy, kde se Batman vždycky rube s nějakým jakoby záporákem, ale už je tady konečně i nějaká taková delší linka, která se line přes všechny ty sešity. Jednak tady Batman bojuje, nebo spíš Bruce Wayne bojuje proti skorumpovanému gotemskému politikovi, který by chtěl toho Batmana dostat úplně ze hry a obrátit veřejné mínění proti němu, a pak se tady objevuje i Silver St. Cloudová, velká láska Bruce Wayne, je taková jedna z těch prvních, do které on se jako vášnivě zamiluje a teďka přemýšlí, jestli má být Batmanem, nemá být Batmanem kvůli ní. A bylo to něco, co na tu dobu bylo fakt jako strašně wow a svěžího. A Silver je dodnes jako zapsaná v paměti těch jako Batfanoušků, protože ta postava je super. Byť samozřejmě na těch 70. let je to takový jako místy uspěchaný, furt to dodržuje tu seriálovost. Ale Silver rozhodně nebyla trapná dáma v nesnálých, ale je to ženská postava, která se postaví jako na vlastní nohy a drží krok a tempo s Brucem Wayneem, což je super. Na těch příbězích, říkám, jde právě krásně vidět tady ta fascinace Engelharta zlatým věkem. Takže je tam návrat toho Huga Strange, který ho fakt dělá výborného padoucha, který nechci spoilovat, prostě má výborný plán a i když to je chlápek, který nemá schopnosti, tak Batmanovi dost jako zatopí. Máme tady pak komiks s Deadshotem, který zase je dělaný celý v tom stylu, že si tak jako utahuje z těch trapných 50. let a že je tady do té gotické atmosféry. Jo, kdy právě takový ty cheesy, krempy věci, které tam byly, tak ukazuje, jak vlastně dneska už nefungují a že už ten Batman je někde jinde. A fakt vám tady tohleto musím hrozně doporučit. Ty Engelhartovy scénáře jsou čtivý, i když, nebo takhle, jsou to 70. let, takže jo, jsou tam třeba vyprávěcí panely, je to možná někdy zbytečně hodně ukecaný, ale nejsou to prosím vás Marvelovky Stanleyho, kde byl pomalu na každém jako panelu vyprávěcí rámeček a postavy, nebo vypravěč vám popisoval, co ta postava dělá. Ne, tady jako je tam občas vypravěč, ale ten děj odsýpá a klidně bych to přirovnal k takovým těm kratším batmanovským příběhům, který vychází dneska. Třeba takový ty vedlejší řady z nové 52, jo. Akorát je to prostě dneska moderněji nakreslený. Tím vůbec nechci říct, že by byl Marshall Rogers špatný, ne? Právě naopak říkám, ta jeho kresba je výtečná, byť je teda samozřejmě limitovaná dobou. Jde tam vidět, že on by rád experimentoval s tím komiksovým médiem, že mu to asi to DC úplně nedovolí. Občas se tam objeví nějaký jako výborný panel, který je osvěžující, to třeba nějaká velká celostránka, nebo naopak si to rozdělí do několika malinkých panelů. Prostě zkouší s tím tak nějak jako pracovat, ale jde vidět, že asi moc nemůže, že DCčko jsou takový konzervy a že by chtěli, aby to dělal furt stejně.
Jako, když tam třeba jsou konverzačky nebo takové ty scény s Brucem Waynem, když se tam jako povídají, tak je to OK, ale když právě přichází do hry Batman, který skáče po střechách, za kterým vlaje ten plášť, tak to je super. No a potom následuje třetí část té knížky. Jsou takový jakoby bonusový sešity, já bych řekl 478 až 479 a 481. Tak, 78 až 79 je příběh od Lena Wayna, který mi tak jako přišlo, že se snaží toho Batmana hodně marvelovatět, kde se tady objevuje nová verze Clayface, a to je vyloženě tragický záporák. A jo, DCčko tehdy jako hodně soupeřilo s Marvelem, protože Marvel je předehnal, co se týkalo prodejů, a oni se furt snažili jako přijít nad tím, čím to bude. A protože Marvel měl ty jako zabolístkovaný postavy, poličtěný, jak oni se snažili udělat to stejný. A tady jako to k tomu vůbec nesedí, tady prostě celý příběh hlavně o tom, že máme tragického záporáka, který prostě zabíjí lidi tím, že je rozpustí na kapalinu. Batman ho jde samozřejmě zastavit a je to hlavně o tom, proč to dělá, jak to dělá. A není to špatný, jde prostě vidět, jak by vypadal takový jako by spíš marvelácký Batman, ale je to v pohodě. A poslední příběh, tady se nám jakoby spojují dvě legendy, a to Marshall Rogers s tím Dennym O'Neillem. A je tady příběh o tom, jak se Batman snaží zastavit vraha a zároveň tím dodat naději takovýmu jako doktorovi, který vzdal naději v lidstvo a má nějaký úplně revoluční lék, ale nechce se o něj moc podělit. To je docela dobrý příběh, ale na jeden sešit to moc není. Bylo by fajn ho víc jako rozdělit a rozpracovat ho, protože motivy některých těch postav jsou hodně zkratkovitý a patří spíš k těm slabším příběhům v téhleté knížce. Byť je zas fajn vidět, jak s Batmanem pracuje jiný autor. Což je celkově fajn, na téhleté knížce se vystřídají 4 Batmanovi scénáristi. Všechno to drží jeden krestýž, takže můžete jako porovnat, jak s tím, kdo pracuje, jak třeba... Těžko říct, jak který autor určuje panelování. Tady vlastně nevím a nemám jak zjistit, nakolik to panelování si určoval sám Rogers a nakolik to řešili scénáristi. A každopádně říkám, tenhle ten Batman je fakt jako super. Z historického hlediska bych vám ho určitě doporučil. Pokud to s Batmanem myslíte vážně, pokud si chcete dozvědět něco o historii téhleté postavy, fakt běžte do toho, je to strašně zásadní komiks. A ty příběhy jsou fakt dobrý. Jo, jako místy jsou lehce naivní. Třeba jako takhle, strašně jsem tady hypoval Engelharta, jak byl skvělej. Tak má tady třeba příběh s pingvinem, který je hrozně hloupej. Na to, jak se snaží být takovej temnej a vážnej, tak ten pingvin pořád připomíná toho pingvina z těch 50. let, který než aby byl hrůzostrašným šéfem podsvětí, tak toho Batmana spíš chce napálit a zanechává mu tam hádanky a je to hrozně hloupý. Tak ten příběh se mu úplně nepovedl. Ale třeba ten s tím Hughem Strangem je super. Když do toho, je tady vlastně, to jsem vůbec nezmínil, shame on me, že to otočíte, je tady příběh s Jokerem a mluví s mějtýma se rybama. Ten už teda vyšel v češtině, pokud jste si koupili Jokera oslavu 75. výročí, tak tam byl. A ten přináší zase na scénu právě toho ďábelského Jokera, který se nebojí vraždit. Je zase celý dělaný jako taková podsta tomu prvnímu příběhu s Jokerem. Některé ty scény se právě odkazují na ten jeho první výskyt. Je to prostě celý takový jako milostný dopis člověka, který na Batmanovi vyrůstal, který si užíval ten zlatý věk, tak jakoby současným čtenářům, nebo současným čtenářům tehdy v 70. ale obstojí to i dneska. Takže za sebe určitě doporučuju. Ale říkám, abyste prostě pochopili všechny ty narážky, abyste si užili důležitost tady toho komiksu, tak to chce o té postavě něco vědět. No. Dejte vědět, jak se vám to líbilo, pokud třeba jste znusaní, já nevím, Jimem Leem a Snyderem a tady těma, tak dejte vědět, jak vás to bavilo, jestli jste u toho trpěli, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.